Jen kousek od sjezdu z dálnice D1 ve Středočeském kraji, pouhých 30 minut od Prahy, se právě prodává dům. Nabízí nejen klid a pohodlí, ale také jedinečnou příležitost. Vítejte v prostorách, kde se snoubí relaxace s kreativitou. Tento dům prošel v letech 2017 až 2021 celkovou rekonstrukcí a i díky rozsáhlému fotovoltaickému systému s bateriovým úložištěm je neuvěřitelně energeticky úsporný. Nabízí prostorný apartmán o velikosti téměř 100 metrů čtverečních, který je navržen tak, aby hostům poskytoval maximální pohodlí a možnost relaxace. Vedle apartmánu se v domě nachází další obytný prostor, který dosud sloužil jako domov majitelů. Součástí vybavení jsou kromě jiného 2 elektrokola, se kterými se můžete vydat na spoustu krásných stezek v okolí. V dalších prostorách mohou hosté objevit svou tvořivou stránku. Dům nabízí plně vybavenou keramickou dílnu s komorovou pecí, hrnčířským kruhem a dalšími profesionálními nástroji. Nachází se zde také hudební kout s různými druhy kytar, kombem a mikrofony. Tento prostor si již získal oblibu mezi hosty, kteří se sem s radostí vracejí. Jeho jedinečnou atmosféru a klid si chválí v jejich recenzích. Důkazem je plných 10 hvězd na mega ubytku. I really like the house. It's cozy. It's really well furnished. It just feels like a home. I really like the house too. It's really beautiful and very nice. Tento jedinečný objekt, včetně veškerého vybavení webových stránek a stálou klientelou, je připraven stát se vaším novým projektem. Kontaktujte nás pro více informací.